Dva squady. Pohoda. Jeden to možná stáč. Říkám pohoda. Zabiju všechny. Možná, že ne. Jdu nahoře na kopečku. Berto! Dobrý, mám vlka, kámo. Jo, na kopci. Musíme na klouč, já nemám zbraň, kámo, na dálku. A už mám něco. Dávno jsem ho. Vzadu. Musí ho zvedat rychle. Jedu pro toho na kopci. Na kopci, furt ještě další. Jsem mrtvej. Ten můj dávno, to je mrtvej taky. Ok, jdu pro tebe. A nebo to tým boj. Beru dolů, jo, beru dolů. Tam jak letěla ta Helena. Taky rozmrdal. Jsem navnutej. A tady vedle mě, u mě! Navnutej další. Jo. Yes. Pohyb, vojáku! Pohyb! Je tak armor box tady. Proč? To budou samý claymory, ne? Mini, tam vlezeš, otevřeš dveře, mina, boom. Všichni jsou v jednom baráku, jo, říkám. Jo. Nic. Hit. Nice. Aha. Schody, budem. Jo. Pospotnutej. Dostává, schody, dostává. Au, dozad. Vyšel, like Marka. Jo. Druhý dí vyšel taky. Ne, já jsem posledního měl taky. Nevadí. To vidí, nenapadne fakt takový kraviny. Vymýšlet nějaký bugy, víš co, anebo... Je zajímavá taktika, musí ti to dokončit, jestli tu jednu hlavu. Je na středu, doleva. Střed probíhá duka. To vůbec. Jau. Ty vám mám... A kým? Na hlavu dout teda. Já umřu! Uf, ty piču. Jsem se bál. Okay. Ten týpek lignoval ten gulag. Pro jistotu. No, nás to plivlo až... Já nevím. Ale můžeme jít zpátky, jakoby směr spíš dumpu, no. Ty byl tam týpek. Jo, a dole taky. Nějak reklej. Druhý je taky krklej. Jeden minus. Je to jak svině. Další jsem downu. Stihal jen. Musí se rozsovat tam nahře. Jsem dva kreknul, no. To je prostě. A? Někdo další cipnul? Kdyby se ani vystrali? Tam dole je totiž ten poslední. Jsi šel pro náboje? OK. Vemu ho. Vidím ho, vibe. Nice.
Rekt. Nevím, od někde ti na tě střel teď, týpe karkou. Cracklej ten sniper. Jsem nahoře, ve horní patře, nevidím nikam. Aha, okej. Heartbeat 50 metrů. Já vidím, 250. Aha, ještě tady. Tamhle, dostal. Au. Mě hitnul. Jeden zabitej. Počkej, vidím ho. Oh. Tak, nice. Můžeš si říct sečo? Jo. Tam ty idioti, co jsme zabili předtím, tak oni, to byly podle mě oni. Okay. Takže já jsem zabil jednoho, co Esperko tam pozměl. Esperko a zval, kámo. Jdu stejně zpátky na tu damku. Tady jak, jasně, přes tu policejní zase. Jo, je tam ještě jeden týpek. Kukot nahoře. Na modrý, nebo kde? Tam nahoře. U tý helikoptery. Jo, takhle. Tak, to je mimo. Dobonzi shieldy, kámo, jo? Já nevidím přes tu helikoptéru a on mě vidí. On co? Běží směrem teďka dolů, ze skal jeden. Kurva, nece. Dávno tady. Jako jeden běžel směrem ze skal, ale nevím, jestli se někde nezase v prostředku. Jo. Mě za loadout tam. Tady mají loadout. Okay. Ty vole, ty štětka, on se kryje za tím druhým. Nebudeš oživovat, kamaráda. Je breakly. Nice. Já nevím, jak to vylízká, ale. Skály jsou broken. Ale teď ji zabiju, možná. Je furt za to bedno. Tady za bedno. Vidím ho? Jo, to nebyla mrtvola, nice. Lol. Já myslím, že to je nějaká mrtvola buglána, víš co? A pak najednou se hejbla ruka, říkám, aha. I kill you, my friend. Je by nějaký killy. Na kopci. Ty vole, jsem ho minul. Ty se dostal málo. No ne, ty jsem ho minul. Můžu tam hodit precision. Au, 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 za mostem, bachana. Jsem spadnul pod most. OK. Cože? Mě dám na můj precision, kámo. Dávno jsem to na kopce? Ten je dávno ty. Dávno tady, tady na tom mostě, jak tě stříval. Jo. Vlastně mi jsem letíval. Ne, já běžím přes něj, já jsem sryp možná. Germaj! Šlo to z toho kopce, jo, ten master. No ty oranžový ho budou zvedat, ne? Ty jsi tam jenom to jenom ne, je doražený teď. Jo, byl doražený, ok. Ale bude tam jeho teammate. Už podle mě tak ráno s tím doběhnout. Hardbeat něco. Tady maska, jestli nemáš. Tak nevím. A tady byl seďka letěl, ne? Někde? Jo, ale já jsem tam to došel a nikdo se neviděl. Leda by kempil v nějakém z těch paráků, no. Vidím, že by šel rovnou směr shop. Já bych se vrátil možná na druhou stranu. Přes tu damku zase. Ok. Vyspoknu. Vidím ho. A, já jsem daleko, 200 metrů. Já ho zkusím.
Doufám, že to nebude jenom nějaká čmouha na obrazovce, ty jo. Jste jak svině. Light. Tři hlavě. Mám vzít armor box? Asi jo. Já mám u sebe trofy, no, jak chceš. Asi jo, protože budem na kopci. Nad ním ošem. Už nebyl moc mě utět. Ty vole, hledí 450 metrů ode mě. Prhelinu? To vážně. Jde zabít, kámo, rovnou. No to co? Vydal mi tej. Já jsem prostě dneska ušel s tím rozmačkem, protože po tom jenom hodil. Nechápu. Dobrá mysl, já jsem udělal újibnej manévr. Pragulak. Kurva, je jenom krklej. Macha, tamhle. Snak něho. Dal jsi mu? Jo, jo. Minus. A na ten loadout padla gulak nějaký. Může to být víc lidí, jo? Nebo byl to jenom downutek? Jo, tady přede mnou. Vidím, přijím ho. Krklej downutej. Finishu. Pěkně. Vidím dalšího. Vibe. Dáme další. Krklej. Za tím kamínkem krklej, jo? Jo, tady máš další? Jo, střílím ho. Ty vole, on se tak buguje o ty kameny, že ale trefám. Máme další. Jo. Hit. Krklej. Down. Jo, je down tady. Jednou jsem tam dorazil. Možná budeš muset hodit pak ten muničák. Já nemám, ale tady máš ty mrtvole, že? Jo, no, okej. Okay. Downu jsem ho zpátky znovu. Kdybych, že mu vadí zóna trošku. Dobrý, mám plnou dostat. A jeden byl pod těma kopečkama tady, ne? Jo, to jsem zabral, to jsem zabral. Je mrtvý tak ještě v tunelu. Bacha, možná nám půjde jít záda, ještě někdo, nebo? Uh-huh. Tady už je ležet, no. Tady uběhnu radši. Combat area zase tady. Já mám dva solisty, se oproti nám. Úplně na kraji zóny. To jsi byl tady, co střel? Ne, to ne, jsem nahoře máme týpka. Nahoře, ok. Je, no. Je skoro downnutý. A víš kde? Před tebou, před tebou, přímo koukej před. Vidím. Mě, na mě. Nice, okay. Nice. Nová save zóna. Je poslední, ne už? Jo, už bude v tom tunelu, anebo je za náma tam, jak jsme přišli. Původně. No, bych to pěknul. Taky myslím. Protože to bude poslední z toho týmu, co jsme tam zabíjeli, že jo, před tím tunelem. Mhm. No, nahoře není nikdo. Aspoň teda na té straně, kde jsem byl. Nevím, nevím. Zase ta combat area do píče. Uj. No, takže asi jsme vyhráli na zónu. To nevíš prohá, že jo? Nejde. Co na no? Jo, je pod náma. Kámo! Že jsi spadl dolů? Ne, dobrý, žiju. Zase ty skály, kámo, poříkám. Kde je, kámo? Neslyším ani kašlat. Možná by tady byl někde? Možná by tady někde úplně sneaky peaky, víš co? Nevidím, nevidím. No, spíš nějak masku, no teď někde čoukneš. Okej. Okay. Nic no, tak jsme vyhráli. Nice. Možno. Jestli to není zase buglý, nebo někde na druhé straně mapy. Zvolně. Že to se buguje ještě, jako takhle? Já nevím, no tak... Čas od času se nějaký věci stane. Protože jako teď už by měl být mrtvej, no. Nevím, co se děje. Hardbeat nic.
co? Kamu, what the f? To je bug, on je někde buglý zase, to je píči ta hra. Tak jsme skoro vyhráli, ale Barco to neučadoval. Říká, to je bez šance v podstatě vyhrát, jo? Jo, teď už ano. Tak jako, když ten týpek je někde vole nesmrtelný na zónu a ta zóna pak vole nás zabije, tak jako co s tím, že? Dobrý, jo. A jak jako bys zjistil, že jsi nesmrtelný na zónu? To je fel? Nevím. Musíš znát ten bug, že? Tunel ho nikde nevidím. Ok. Tyba, tak my můžeme vyhrát solo kvody, a teda duo kvody, a prostě ne. No, teď už nás to zabije. Tak. Dává si injekce. To je super. Ale to už bych ho dávno zabil. Už bych ho dávno už. Něco se rybá hrát. Jo. Tak. Nic, jo. To dobrá hra, jo. Takže máme 29 kill, hrajeme duo kvody a prostě nevyhrajeme. No, a nejlepší, že to nenavadí ani kameru, kde ten typek je, myslím. Když to hodí rovnou ten winning screen. Ve v gulagu bugline. Ani mi to prostě nehodilo, ne. Jo. On byl kousek od nás. Na trainu ho vidím. Ne, nebyl. To je daleko. On vyhrál na train stationu, kámo. Ono, trpí. Jsi dobrý, kámo, Cezre. I ty, Ibrahim Edezi. Jsi fakt dobrý. A to je přesně ono, ale jsou ve dvou, pravděpodobně nikdy ani nic, nebo jakože pravděpodobně našli tam tu video nebo exploit na internetu, ale akorát to udělá na začátku. A ještě tady se smějou. Ha, top one, haha. To jsou to děti, kámo. Kdo jinak vyhledal exploity, jak vyhrát vole hru, vole na internetu?